Marvex mi poradil zase úplně nějakou... Tady musíte tudy, hoši. Kryt? Oh, děláte se srandu? To kdo to poslal? Už! Mity. Kolik? 20 000 korun. Ne! Ty jo, to je dobrý auto, wow. To je dobrý auto. Když se vybírá na dobrou věc, tak se přidám. Zdravím všechny. Mity, díky moc, kámo. Vůbec nevím, kde to je. Vůbec neznám tady toho člověka, jestli někdo znáte, tak... Ty, ne, ale kdyby náhodou se chtěl nebo chtěla poznat, tak Twitch TV lomítko díky moc, Mity. Děkuju moc za obrovský, vlastně největší donate dneska. 20 000 korun. Ty krásu. Ja, masakr, ty krásu, klobouk dolů pro tebe. A hlavně do chatu by to chtělo nějaký obrovský hype, nějaký pozdrav. Největší donate vůbec v historii, ne? Nikdo nedostal více. Víc doprava, 20 000 v jednom donateu. Ty krásu. Já se snažím. Víc doprava. Wow.